Mesut Özilovi je 33 let. Zkušený borec, který zamířil na stará fotbalová kolena do Turecka proti Lipnovák. Atilu Sele je pustil na křídlo. Nergim Berisha, který zamířil na stará fotbalová kolena do Turecka. Proti němu 20-letý talentovaný golman. Mesut Özil naprosto bezpečně dokázal proměnit a ve 14. minutě Fenerbahce vede nad Bešiktašem v istanbulském derby 1-0. Pro Özila 6. branka v téhle sezóně. Hráči Bešiktaše se ještě dohadují s hlavním sudím, ale je to samozřejmě málo platné, protože celá ta situace byla přezkoumána u videa. Balón je stále ve hře. Mesut Özil ho záhadným způsobem udržel. S tím, že tam zůstal na zemi Regi Puisal. A teď ale pozor na míč do 16. Tady ještě možnost vypálit. Miha Zajc se opřel do balónu a pak se chytil za hlavu, protože dobře ví, že takový prostor se mu nemusí otevírat úplně často, ale všechno. I on ale samozřejmě může centrovat. Je to opravdu on a přímá střela končí za brankou. Žádné velké trable v tomto případě pro Ersina Destanoula. Tohle Neji Puisal neudělal vůbec dobře. Odevzdávka na vlastní polovině, naštěstí může podílet na tom případném obratu. Novák zůstává v té obrané trojce, Mesut Özil trefil pouze do Maguevidu, ale od Rosiera se balón ještě odrazil k Zajcovi. Další pokus Mesuta Özila a šance vypálit Mergi Berisha, ale netrefil dobře a skóre zůstává v 28. minutě. Vypadá to, že sebedůvěru dostal na tu správnou úroveň. Ty kombinace teď mají parádní rytmus. Ten posílá přesný pas na Mesuta Özila. Jak si Mesut Özil poradí? Šil do kličky a nebyl úplně v optimálním tím, co Bešiktaš chce. Do čeho chce využít. Fenerbahce dorovnávalo, snižovalo, ale tak uvidíme, třeba tohle vypadá docela slibně pro Fenerbahce derby. Ale Fenerbahce se znovu dostává častěji na duel o balón. Krešpo je obecně hodně soubojový typ záložníka, ale myslím, že po těch nebezpečný balón, který zastavil Valentina Rossie. Nebezpečí ale stále trvá, až teď je pískáno, máváno. Fenerbahce se v tenhle moment rozbíhá se pětiminutový nastavený čas. Znovu to šumí mezi diváky, přichází další žlutá karta. Jednoznačný ve vztahu k Vítoru Pereirovi a